Kdysi v máji napsal Karel Hynek Mácha svoje slavné dílo a 1620 se bojovalo na Bílé hoře. Tady ve Frýdku místku to můžeme všechno spojit, protože mám pro tebe na Karla Hynka Máchy 1620 byt 3+1 se sklepem. Tři plus jednička, kde jsem naměřil 77,5 metrů. Obývák je velký, propojený s kuchyní, 2 neprůchozí pokoje a zděná koupelna. Jsem v cihlovém domě a tady se ty úpravy dělají trochu líp než v paneláku. Celé to je takové vzdušné, ten prostup do toho obýváku je velký a zároveň v kuchyni zůstalo dost místa, aby se tady vlezl třeba ostrůvek, jídelní stůl nebo americká lednice. To, co nečekáš, je tady koupelna. V té koupelně, která byla kompletně přestavěná, je spousta místa. Buď ji můžeš nechat tak, tady si dáš pračku, sušičku a pořád to bude takové vzdušné, anebo můžeš pracovat dál, nahradíš vanu sprcháčem a celé to přeskládáš. Elektřina hotová, voda hotová, podlahy hotové, ty jenom vymaluješ. Pokud máš rád tmavší, tak můžeš udělat facelift, něco jako vyměnit blondsku za černošku. Nebo holku za kluka, protože cihlový stěny, ty se neptají. To je všechno, krátké shrnutí. Karla Hynka Máchy, Frýdek místek, 3+1, cihlový dům, sklep, nízké náklady a blízko do velkoměsta. Dále je to na tobě.